Pojďte dál. Jedno nebo dvě, jak chcete. Tak. No a jinak tady máme i takový ty bytový doplňky a světla, vázy. To všechno vozíme, takovýhle věci. A pak i to sklo, co je tady, to máme umělecké. Ano, pak třeba tady ty vázy, tam ten motiv, to je nějaký antický. Tamhle bojovník, to máme odložený teď pro Spartu Praha, protože oni mají stejného bojovníka spartanského, jmenovaný zlato, platina nebo bronz. Hele, Leni, podívej, sova. To je sova, ano. Nebo jsou díly. Ty jsou, ale to už je takový smutečný spíš. Oni jsou velice příjemný, tak když se si dopředu toho spí a... A tak to je úplně úžený, že to jsou lapí, já jsem pěkný. Všeleto, štendrý. Zuzka je naše. Nebo co? Tam někde. No, tady všude bylo. Tady, no, tady je to zličky. A my si tam ještě zajdeme něco koupit. Něco koupit, to je.